Sledujte hlavní zpravodajskou relaci televize Panáček. Dnes Panáčka 1 a Panáčka 2. Ano, tak dneska si ukážeme místní obyvatelku Adromu, která vysvětluje, že distributor na černo natáhne kabel a už si za to poplatek. Já vám to pustím. Plik! Už to tam jde. Tu kabel? Čijte? Počúvajte dobře. Tu kabel, hej? No a on to po peněži užíval na automatoch a tam co dával, tých ľudom to on znal, že kemu ne. A čo spravu s peněžami? Ano, je to fakt tak. Na to byl udělaný remix, ale my jsme si pozvali k nám do našeho studia. Každou chvíli by tu měla být. Počkáme. Ano, už jsem tady. Make-up? Ano, jak si to uhodl? Pardon. No, takže, já bych jenom chtěla vám říct, že ten tu kabel to bylo největší blbost. No, fakt. No, takže, je to největší blbost, ale tu kabelové mi za chvilku bylo potřebovat. Tak já už se rozhodl, já jsem řekla tu kabelové, no to je jedno. Takže, co bych ještě řekla? Nashle. No, protože tu kabel nebyla sranda, podle mě je to sranda až doteď. Hej, nechju. No co? Ale sledujte další díly. Bude s námi i Láďa Hruška. A zvaření s tím bude ta fáže Hruška. No, takže ale my musíme končit.